Moment. Čmelák zas. Nefotit. Jo, se buďte čmelák. Ne, čmelák je tam. Je tam čmelák. Čmeláci jsou? Jo, tady je. Ne to, se půjdem koupat, ne ještě. Až zapadne slunce, tak se jdem koupat. Jagr. Na západě? Jagr. Jagr. Hezky. A země kouli umíte? Takhle ne? Pan jste na první třídy. Země kouli. Klička, Jagr. Jagr. Já vůl. Já jsem hokejista. Takhle je vůl. Země kouli umíte? Nástup. Start. Musíme vás prostě zdokumentovat, protože jako potřebujeme pro komisi. Protože se to zase chytil. Je to nový cigáro. To je moje. Hoří vám fousy. To je moje věc. Jo. Takže jo. A ty já bačů jaký kouzlil? To je dobře. Vyletu. Ne, vyletuje můj brácha. Bude to hořet, schoří to tady. Má se ještě být víc než málo? Ale Nevodí, aby ty nebyl vůli právu. Dobře, on nás Rudý právo to už dávno není. Nebudeme. ale to neumíte. Poslední záběr, víte co.